Takže čo jsme jmenuje Hacker One, já vás vítám u tohle dalšího videa, tady v tom videu opět budu reagovat na něčí video, bohužel to teda nebude moje, bohužel či naštěstí, vyberte si, to nechám na vás. V tomto videu budu reagovat na jedno z Dukeových videí. Kdo je Duke, je to vlastně další československý gameplayer, let's player, lomeno vlogger, zkrátka další youtuber, který natočil video s Evgenem, což asi hádám, že se asi jeho brácha, ale nejsem si úplně jistý, ale to je jedno. A natočili spolu video, který se týká dětí na internetu a tam prostě říkali, jak děti jsou hrozně dementní a tak dále a na to bych tak nějak chtěl tady v tom videu reagovat. A jenom bych vás chtěl poprosit o jednu věc, abyste se koukli dolů do popisku videa, kde je právě Duke video a tak nějak abyste to zkoukli a pak přišli sem, abyste přesně věděli, o čem mluvím. Takže děkuju. Jen ještě předem upozorňuji, že nemám nic proti Dukeovi či Evgenovi, jo, je mi to prostě jedno, ať si točí svoje věci, já jen prostě mám určitou potřebu se vyjádřit k tomu, co oni řekli v tom videu. Nechci úplně zpochybňovat všechno, co oni v tom videu řekli, je mi jasný, že některé ty věci řekli prostě blbě, ale ta myšlenka je správná, takže ano, to chápu a k tomu taky tak přistupuju. Takže to prostě vás neberte jako nějaký disování, hejt, prostě jako OK, jenom na to reaguju, akorát na to reaguju po svém, všichni sakra, všichni znáte. Tak jo, začal bych tím, že oni tak nějak řekli v tom videu, že prostě dneska jsou děti vychovávané technologií, ale to my jsme v podstatě byli taky. Mimochodem, já jsem ročník 97, což si myslím, že úplně není zase tak jako málo. Na jednu stranu se by nedělal nějakého extra velkého chlapáka, takže jen abyste to tak nějak vzali v potaz. Jde o to, že my jako děti jsme si sedli před televizi a koukali jsme sakra strašně moc dlouho na televizi. U té televize jsme si hráli s hračkama, anebo jsme prostě běhali venku, nebo prostě některý z nás častlivci, jako právě třeba já, jsme si občas zahráli na PlayStationu. Někteří hráli Duma, já hrál třeba Medal of Honor první na PlayStationu, ale to sem nepatří. Každopádně, tím chci říct, že jako jo, jasně, ty děti dneska v podstatě vyrůstají u tabletů a tak dále, to neznamená, že to je špatně. My jsme taky vyrůstali u hodiny televize, my jsme koukali úplně na všechno. Ty z nás vyvolení koukali na Fox Kids nebo Jetix a furt to jeli, třeba od dvou, co přišli ze školy nebo ze školky, až do šesti nebo klidně až do večera, dokud se rodiče na něco taky nechtěli koukat. Jo, takže prostě my jsme strávili hodiny času u televize. A každý říkal v té době, že ty děti jenom koukají na televizi a nic nedělají. Ale sakra, my jsme přitom i chodili ven, hráli si u toho. Je to prostě věc, která tu bude vždycky. Vždycky ty děti budou u něčeho strávit XXX hodin, ať je to televize, ať je to prostě notebook, či tablet, či prostě něco takového. Jasně, chápu tu myšlenku, že čím víc k tomu mají lidi přístup, tím víc lidí to bude používat. Takže to je pochopitelný, to je prostě přirozený. Pokud prostě dáte normálním lidem, který třeba nevydělávají nějaký extra velký peníze, dáte jim tablet za 1500, je jasný, že k tomu hned mají přístup a tudíž tu danou věc budou používat, jako jen to koupit svým dětem. Jo, je to prostě jen o tom, že dneska k tomu má přístup každý, ale si myslím, že jenom dobře. Už se to nerozděluje na to, že prostě OK, vy máte peníze, vy si tady můžete dovolit PlayStation a nový počítač. A na jednu stranu, když jsme vyrůstali v dnešní době, tak si myslím, že to skončí hodně podobně. Jasně, furt bychom asi běhali ven a tak dále. Sakra, přišli bychom domů a byl bychom jenom u tabletu, nebo u počítače, nebo u PlayStationu, nebo u něčeho takového. A to, že děti nechodí už vůbec ven, sakra, to je taky blbost. Já furt vidím děti na hřištích, já teda nevím, kluci, v jaký části světa vy bydlíte, a očividně to Slovensko, takže tam velký rozdíl moc nebude, ale furt vidím, že se děti hrajou venku, furt slyším v létě někoho pištět mi pod oknem a furt prostě ty děti chodí ven. Je jasný, že třeba už to není tolik, že těch dětí už nechodí ven tolik a tak často, to je možný, ale furt děti chodí ven. Tohle téma je něco, s čemu já oblibou říkám demence efekt. Znamená to to, že prostě hloupej nebo blbej člověk prostě bude zdevu vyčnívat, protože je právě něčím prostě jako jiný a je jasný, že dementa si prostě každý všichni. Ne, protože je to dement, protože je něčím dementní a ten člověk vyčnívá z davu. Neříkám, že ty děti, kteří sedí u notebooku a tak dále, jsou dementní, to takhle nemyslím. Je to prostě je to příklad. Člověk, který je něčím jiný, který je prostě něčím hloupej nebo něco takového, prostě vždycky bude vyčnívat z davu, protože normálního člověka si nikdo nevšimne, protože je to sakra normální, tudíž nikdo nemá potřebu řešit normálního člověka. Každý si spíš všimne toho hloupého člověka, jestli mě chápete, prostě jde o takovej jakoby placebo efekt. Jasně, těch lidí na internetu je spousta, co jenom sedí u toho počítače a tak dále, ale dovolil bych si říct, že to není ani polovina, vůbec ne většina, prostě je to pár jedinců, kteří jsou právě výrazní tím, že se odlišují a bohužel tímhle tím jiným a špatným způsobem.
A teď přichází v podstatě největší můj facepalm, co v tom videu zaznělo. A to bylo to, že prostě ty kamarádství na internetu jsou takový jako hrozně fejkový. Není to přímá citace, jen tak zhruba, co tam zaznělo. Takže jo, prostě, že dneska ty kamarádství stojí za hovno, jsou hrozně fejkový a tak dále. Jako je jasný, že když se kamarádíte s někým, koho v životě ani třeba neuvidíte, tak to asi za moc nestojí. Ale tady spíš to bylo myšleno tak, si myslím, podle mě, teda, pokud jsem to teda pochopil správně, že prostě na internetu jsou jakoby strašně moc dementi, že prostě si nemůžeš v podstatě najít opravdu dobrýho kámoše. A tady je právě ten problém. Když je člověk dement, bude dement i na internetu, bude dement i v reálu. To je prostě logický. Bohužel a zároveň naštěstí to nefunguje tak, že když je dement někdo na internetu, tak v reálu dement nebude. S největší pravděpodobností bude v reálu taky dement. Takže jo, prostě to záleží na člověku a ne na tom, že prostě si hledáte kamarády přes internet. A taky věc. Pokud si někdo chce najít kamarády, tak internet úplně není ta správná volba. No a pak je tu jedna z posledních věcí, která v tom videu zazněla, a to je degenerovanost dětí právě kvůli tomu internetu. Což si myslím, že je blbost. Děti jsou prostě děti, tudíž nemůžete od nich čekat, že prostě budou umět pravopis. Nemůžete od nich čekat, že se budou chovat dospěle, nemůžete prostě čekat, že prostě budou v pohodě. Vemte si příklad. Dítě má doma zakázáno mluvit prostě a prostě, když bude mluvit prostě ve škole, všimne si to učitelka, pozve se rodiče, blablabla. Když budeme doma mluvit prostě, sakra, dostane asi, já nevím, facku nebo přes zadek, whatever, prostě nějaký takový jako trest, nebo prostě mu rodiče zakážou třeba ten tablet, whatever, prostě to jsou naprostý kraviny, co jsem teď vymyslel, ale to je jedno. Jediná možnost je buď to mezi kamarádama, anebo na internetu, kde prostě jste v podstatě anonymní a nikdo vás za to nepotrestá. Když se jako dítě v reálu budete chovat jako dement, nebo že prostě budete sprostý a tak dále, budete se chovat neslušně, tak v reálu v podstatě vás za to čeká nějaký postih, teoreticky. Zatímco na tom internetu vůbec, tam prostě vás jako nikdo nemůže spojit s tím daným komentářem, to tam v podstatě anonymně. Části, z malý části ty děti v tomhle tom chápu. A pak jsou prostě děti, že jsou prostě dementní, že prostě to jsou ale děti. Po dětech nemůžete chtít, aby se kurva chovali dospěle. Takže takhle nějak. Ok lidi, to je tak na všechno pro tady to video. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak dejte like a tak dále. Když tak v popisku máte Twitch a Facebook. K tomu se můžete přidat, blablabla. Mějte se hezky, užijte si zbytek ne a zatím čus.